diváci, já vás vítám našeho prvního videa nahoru, jak jsem fidget. No. Pardon, rozdal se mi mám šlinka. Pokračování nahoru, jak jsem fidget. No, si dal Red Bull a vodku. A jdeme natáčet. Jmenuji se Flygun.cz a tady se mnou je Hruzda a Davider. Můj channel budete mít v popisku videa. Mám tu svýho syna Šmejda. Ale tak u Flyguna se mi syn jmenuje Šmejd. Jo, lidi, jinak můj IT channel budete mít v popisku videa. No? Jinak je to... Šmejde, nech toho! Je to privátní server. Dáme menší střík a za chvilku jsme tu. Dáme menší střík a za chvilku jsme tu. Takže zatím čau. Takže víte toho pokračování. Po menším stříhu Šmejde ho to ještě jedno, ale taky tě hodím něco. Dobré, konec. Uno. No, hospoda. Hej. Ne, my se teď vyklikáváme. Pojď se, kolik máš zlaťáků. Aha. A já jsem si to fakt nevšiml. Zautočíme na nejmenší level, který tu je. Aha, tak ten je největší. Já jsem monokryty. Jak bys ho ještě dal? Škoda, ale šance byla. Jdeme na nejmenší level a to je tento duch. Trapak mě porazí. Tu botu do ní. Šmejde! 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 Moment, teďko to zahraju za chvilku. Tak už ne. Za chvilku budeš natáčet, jak ho škrtím. Ale jsem šupej. Tak to nech Šmejde. Takže... Ticho. Jsem Flygun, Šmejde! Jinak... No, ve skutečnosti se jmenuji Danek, no. No, já tož. Jinak, můj IT channel budete mít v popisku videa. A dávejte tam hlavně lajky, odběry a pište... Šmejde! Dobré, takže Flygun odešel na chvilku. Tak a my jdeme teďko chvilku hrát. No jo. Přestaň. Šmejde! Hej vole, nám se ztratila zbraň. Šmejde, na to můžeš Dáme. 96 zlaťáků. Dej to sem. A jdu teď. Vypaní, jde sem zpátky Flygun. A Flygun se vrací na scénu. A Šmejd už míček nedostane. Podrž to. Šmejde. Sorry. Flygune. Teďko jdu ho uškrtit já. Šmejd utíká! Hruza ho nahání! A ještě se je možná krapítku menší Šmejd. Takže já se vám omlouvám za tyto trapáky. Je mi velice líto, že tohle musíte prožívat se mnou. Bacha, ta gorila se vrátila. Náš privátní hosting. Have bloody fun. On má strašně lagující privát. Vypadni Šmejde. Běž už kurtí. Vem si to. Jo, zapomněl. Lidi, když vybuchnu, tak neříkejte, že jsem blázen, ale... ale to mi tu jenom někdo sere. Pardon. Toto musí vypípat. On si tu ještě do 2 okna a bude to platit v jeho kapesný. Hej to! Hej Šmejde, kolik vůbec máš toho kapesného? 1000. 1000 korun za den, dostává 1000 korun denně.
Jako jeho kapesné, ale ty nedostane ani 1 korunu. Víš co? Máš týden domácí vězení a žádné kapesné. Nemáš to trafáku. Ještě raz to hodíš, tak ti komplet všechno seberu. Lidím moc se omluvám, ale dáme menší střih a uvidíme se příště, takže zatím čau. A vidíte letající halík! To je naše Mížnova! Sakryš! Ještě, aby to fungovalo, že? Dobře, takže zapusme tu. Jenom jdeme už krtit šmejda. Zatím čau. Aha, já jsem zapomněl. Zlato, já celou dobu natáčím, počkej. OK, jsme zpět po menším střihu. A klikáme. Klikám. Sorry za... Macha, moje koule zactínili celou kameru. Ještě, že to nebyl to byl ten Magorem. Šmejt, byl to Šmejt. Šmejt. Dominik Šmejt. Jo. Cípni. Hej! Ty. Pardon. Trochu se nám bugla obrazovka. Jo. Drž ho. Ticho! První vítězství! A Ne! Jo! A je dole. Tlacák! Ten posteli výjimečný. Tak jsem tu. OK, takže Šmejd nás teď otravuje a já jdu teda hrát za Flygana, nebo jak se tomu nadává už. Ne, tlač, kameru, teď mám rád svůj baby. Teď mám na čase svoji holku. Tak si s ní chvilku hrej. Já tě tam skřipnu, to už nejde. $9,000, jo? Jak spíš tam? Ty jsi ho zabil? Tak. Jdeme. Ty vole. Tak. Ty vole. Jo! Je down? Epic? Jdi spát vedle, Víťo. Tak ty Víťo odlož. Buď hodný na tatínka. No tak čau. Jsi štěla velké boule. Nechci být prostej. Ale asi začnu. Vypadni z mýho místa. Hodíme si Elík sem. Vypadni z mýho místa. Moment. Nebo se s tím ser, no. Běž zabít Šmejda. Šmejde! Šmejd! On říká, že jde tam spát. Vidíte, že za chvilku jsme zpět, takže zatím čau. OK, jsme zpět. Takže teraz útočíme na nemrtvýho. A posun se klid. Hodně ty! Šmejde máze, já si to potřebuji sednout! Ši! Hoď fintu do žita. Na tebe hodím šavly. Jde přeskočit, takže ne. Prohrál jsem. Kurva. Ty vole! Jde ještě. Teď jdeme naklikávat, takže zatím čau. A teď hovoríme po slovensky, jsme zpět po naklikávání a útočíme na nemrtvého. První pokus. Hapička.
šít. OK? Upínáme mu teda z vela. Vela. Hodně vela. Vela málo. Prečo oxiduješ? Mazej ty šmejt. Ty špek danč. Mazej ty špek dance. Nebo tě natočíme, jak tu špek dancuješ. Takže to přeskočíme a prohráli jsme. Oh! Proč hrveš? Proč ty řveš? Jsou ti... Jsou... Jo. Hej. Budeme taky natáčet videa na tanky online. No to jasné. To nepůjde. A jenom vám chci říct, že... Na tady to počítač, ne? Ne, mám na svém počítači doma mám jednu hru. No je to spíš pro malé děcka, protože jako na tým počítači jako moc to těch her nevydrží, protože znáte malé děcka. A je to další pokus! Pokus číslo 2. Shit! Oh damn son. Everybody. God damn it. Pokus číslo 4. You is noob! Jo! I mean, yeah. Pokhor! A je epic. Jo, epiky lidi, epiky mi žerem. Mňam. Já to nemyslel, to Co jak dobré na výživu, tak dobré i na postavu. Neporučuju. Pojďte si. Ale zapomeňte si... Chutnají jak korfajky. Aha. A kolik máš minut vůbec? Jako kolik můžeš minut natáčet? Na YouTube. Na YouTube. Hodinu. Hodinu? Jako ty jsi to zaplatil, jo? Ne, já to mám tak udělané. No ale já mám jenom 15 minut. Nechte být. To intro a video. A je tu nějaký noob. Máme víc YouTube. A máme víc síly. A on je na inteligenci. Jak to? Nevím. Dej přeskočit, to už je to nutné. Vyhráli jsme. Sladký omyl. Vidíte, to ty jeho vykulené oči, jako on si myslí, že se ho bojíme a ty bruchače si vylepšil. Jakže se jmenuje? Noční kůl? Ghoul. To je cool. Neghul. Ten mi dal kritik. Buzerance. Jdeme se expit! Na. Mám to velký opošuk. Můžu mu vrazit? Já to nemyslel vážně. Hodně... Prý hodně zne... Šahám. Já na tebe šahám. Nedělej. Oh! Normálně mi dělej masáž, pokud chceš. To není masáž. Hej, hej, já jsem dělal masaže. Udělej mi masáž a ty to budeš natáčet. Udělej. O, jo, 13 000. Já se dívá, pokud tam není víc. Nebuzeruj. Horuš to. To nejde přeskočit? Dej Oh, damn it. Ven ti stříkat za pokud jsme tu. Takže lidi, jsme tu zpět u masáže. Masáž. Au. Nebo nejde. Jsme na masáži a teďkom jdu do něho loktem. To dělá divně. Střih. Akce. Dobře, takže... Stop. Akce. Dobře, takže jdu ho teďko masírovat ramenem. A loktem, když už. Tak kdo loktem? Ježiš.
No na mě Střih.